Fenora. To byla ta správná odpověď. Ta cesta je nyní volná. Tak. Se tady ty... Netopíří jako nějaká velká noční můra, to vypadá nějaký pták, netopír, co to je. Sešli spěch na Torga. Ty jim tam hodně nějaké kouzlo. Třeba ledovou kouli. Druhý útok. Dva útoky taky. Patnáct jim to ubralo, ta ledová koule. Takže to robíme, aby jde 10 útoků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak jeden vyřízený, takže tenhle bude zdrhat. Stihnul zdrhnout. Dobře, silku. Musí tady. It looks as if someone has buried something here. Vypadá to, jakoby někdo pohřbil něco tady, zahrabal něco tady. At the edge of the hall, you discover two blue mushrooms. Na konci té díry ty objevuješ dvě modré houby. Kde tomu trastrikovi, ten skladuje ty houby. No, pak musíme najít tu blinkářku, tak třeba jestli mu tam nebude moc s těma houbami něco udělat, z nich něco vyrobit, jílek tvary. Vypadá to, jako by někdo pohřbil, zahrabal něco tady. Bury, zahrabat, zakopat, jako by tady někdo něco zahrabal, zakopal. No ale kde to je? Jirko, zkus tam vzít na to ten krumpáč nebo ten rýčskván. Použít předmět. Nejde. Ale jak by někdo zahrabal, zakopal něco tady. Byl na mě, už mě viděl.
tě jen zakouzlila s tou hulkou větru. Tork. A dělejte vy Bloodstingerové, utočte, tak pak zase já se s Gribanem na tamto. Gribban to nevykryl. Silce trefil. Srp minul. Jsem byl jenom 15, tady to už vidím. Jenom zabitý. Mám těch zásob pídla, jestli jich mám víc než dost. 38. Jídla mám víc než dost. To už brát nemusím. Chvilku to stopnu. Sešli zpěch na Torga. Ledovou kouli tam na něho už. Tras Riku, tohle minul, netrefil. Vykryl to ten Torg. Trefil. Trefil se a nezpůsobil žádnou škodu, žádné poškození, dobrý. Srk minul. Jenom 13 jsem ubral tomu. Gryba jenom 2. Teď teda strik. Jenom bylo 14 každému. Satín se síla kouřil zpěch, úspěšně. Že teď Torg. 10 útoků máš, Torgu, jak se předveď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobře, Torg. No, půl skřet se osvědčil. Half Orc, půl Orc, půl skřet. Poloviční skřet, poloviční Orc. No. Prostě půl Orc. Za to byl. Takže Satín, prosím, světlo udělej. Světlo 3. Tak. Hledám tady ty stovy, co to tady je. Give me the name of the rooster. Dej mi to jméno toho roostera, co to je? Rooster. Kohout. Samé z kurovitých ptáků. Co je to růst? Růst. Hřad. Ptačí. Hnízdiště. Netopíru. Etrůst. Na hřadě. Na kutích. Hřadovat. Závorce, slepice a podobně. Růstr. Růstr to je kohout. Samec kurovitých ptáků. Prostě samec o slepice, kohout. Růstr.
kohout, jako že se naparuje, nebo říkal ten nějaký ten hrdý, pyšný pohled. Asi jo. Takže tam mi tam zbývá už jenom jedno to jméno a to je... To je ten Calvel. Calvel. To byla ta správná odpověď, ta cesta je nyní volná. Sakra, to se tam mě žene už někdo. Zase nějaký ektoplazmy zase. Mohl bych změnit lokaci toho Torgadace. Když na něj utočí jenom dva, tak zabiju jednu a ten druhý zdrhá. Nebo kouli na mě. Bezbraný proti tomu kouzlu. Ono platí ohnivý kouzlo. Nebo tu formaci nechám takhle, jak je prostě. A je to. Ty bojovníci mi kryjou ty kraje. Ježišmarja, ten Tork má... Já jsem mu nechal luk. Prdele. Torgovi nechal sakra luk u ruce. Poměl jsem mu dát zpátky trojzubec. Jsem si nepřišel na tohle pozor. Větší. Mrzkyně je to kouzlo bok. Tak. 28 mi znovu dal to kouzlo, dobrý. Tor. Tak znovu.